Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Já jsem Matěj Dubský a toto je pořád Show and Tell, ve kterém vám představuji nové karty, které jdou na web, a to buď do nabídky nebo do sbírek, a vždycky vám k tomu řeknu pár slov svých názorů na jednotlivé karty. A co tu máme dnes? Dnes tu máme karty, které jdou do nabídky, a je to takový výběr od vícero lidí. Jsou tam nějaké moje karty, jsou tam nějaké karty přímo Absolutu a jsou tam karty na přeprodej od Matěje Bláhy a od Honzy Zhejbala. Naše karty jsou z Grubreaků, z Facebooku, od Top 4 Collectors, od Martina Šupiny, se kterým více spolupracujeme, a tím, že vlastně dělá Grubreaky na živnost, tak může s ním Absolut spolupracovat. Takže se účastníme breaku, abychom Martina podpořili a stejně tak, abychom doplnili a získali nové karty do sbírky, což se nám docela daří. Dneska tu máme malou ochutnávku a účastnili jsme se i více breaků a tam se povedly opravdu super karty, takže ty přijdou, a myslím si, že příštím týdnu, takže bych zase vám udělal nějaké video. A stejně tak, pokud breakujete u Martina u Top 4 Collectors a máte u nás přeprodej, tak se můžete domluvit, že vlastně karty, co byste chtěli prodat přes nás, můžete poslat přes Martina nám. My vlastně si necháváme od něj poslat karty pravidelně, takže byste ušetřili za to poštovné, kdy vlastně posíláte karty nám na přeprodej, a tady byste nemuseli platit poštovné navíc. Takhle třeba nám chodí od Matěje Blahy karty, co má z breaků a nechce si je nechat do sbírky. Právě tu tak máme nějakou otavu. A tak se mrkneme, jsou to vlastně z Ultimateu. A první je Artem Zub a na Ultimate Rookies do 299. A měl i Nashville. Krásné Ultimate Introductions, tady tyhle jsou ve variantě God do 49, a to je Cole Smith z Nashville. A tyhle karty se mi opravdu líbí, ty základní varianty, a na nich vlastně jsou dvě nejlepší možná jména z Ottavy, a to je Tim Stützle a Josh Norris na Introductions Rookies. Ty karty vypadají supravě. A pak tu máme jeden update z Lenska, a to je Rudolf Balsers RPAčko Ultimate Rookies Auto Patch 98 z 99, krásný patch, a vzhledem k tomu, jak ty karty na tom byly, loni, tak si myslím, že je v suprovým stavu, takže to je paráda. Takže tyhle karty vlastně přišly od Matěje, takže doplňujeme nějaký nový ultimatey. Představoval se tady Honza Zhejbal, tak se mrkneme, co on nám dovezl, nějaký lot metalek, tady těch fialových, do Purple Spectrum do 199, a na ní Brandon Point, Brady Tkačak, Rasmus Dahlin a hlavně David Pastrňák, kterého už myslím mám jedno v nabídce, toho tam myslím já. Mám tam zase dáno za trošku vyšší cenu, a protože si myslím, že tyhle karty budou čím dál víc nedostatkové zboží, a tady ta je devátá ze 199. Pak tady máme Pastrňáka na nenápadných OPG Platinum Preview ze série OPG na té základní variantě. Nějaké Patriky Eliáši dovezlo Honza, tak jsem vybral tady tuhle Remnants, která tady trošičku promáčkla do adresu, ale výřez vlastně čísla, pěkná karta, a hlavně tady tenhle parádní White Hot patch ze série Fleer Showcase, to jsou myslím 2015-16, a je to pátá z 15, krásná silná karta, krásný patch Patrika Eliáše. A pak tu máme SPX Impressions podpis Johna Van Beesbrucka do 249. A takhle prostě by se měla dělat samolepka. Je to taková ta věčná fráze, škoda, že na samolepce, nicméně ty karty jsou prostě podepsané. A pokud ta samolepka neruší nějak design té karty, tak to vypadá super podle mě. Jako hard sign je lepší, to prostě daný pravidlo, ale nemusíme si to furt dokola opakovat. A máme tady krásnou podpisovku Johna Van Beesbrucka. A pak tu máme další nové karty, a to jsou premiéry a dvě RPAčka Nolan Foot do 249. Přijde mi trošku vybledlá ta fotka, ale to bude tou fotkou, jinak karta suprová. A pak ještě hezčí si myslím, a to je vlastně ta horizontální varianta, a to, co jsme vytáhli Kaprizová, ale tady je ještě v
Gold variantě do 25 a na ní nadějný obránce Ty Smith. Ruky auto peč, nádherný peč, takže ten krásný kousek se takhle objeví v nabídce. Ty nejlepší z tohohle videa bych chtěl přidat zároveň s tímto videem. Mě potom dorazila vlastně v zásilka z Ameriky další, nicméně byla plná hlavně jiných sportů, baseballových karet, a co se týče hokeje, tak tam bylo hodně karet do sbírky, ale našlo se i něco málo na prodej, ale tohle je vlastně výběr z mých 800 karet, které dorazily, takže moc toho nebude, ještě pak nějaký metalky a myslím celý set Skybox Emotion jsem bral, takže to se tam započítá, a tady nějaké kusovky, a bral jsem Young Guns, protože ty jdou na webu hodně, takže Nils Höglander, Dylan Cousins, Bowen Byram, jehož se našla chvilku dolů, potom co měl vlastně nějaké psychické problémy, ale už zase hraje, takže se to zase vrací tam, kde to bylo. A takže Bowen Byram, všichni ty Young Guns přišli v super stavu, to jsem byl rád, že jsem byl dost, nebo když jsem je pořizoval, tak jsem se vždycky bál toho stavu, víte, jak to upper deck balí. A pak je tady jsou letošní, osobně se to lík nelíbí letos, ale furt si to zachovala nějakou tu svoji tvář toho canvas, takže tady je Zach Jones z New York Rangers, doufám, že se karta bude líbit někomu jinému. A loňské Young Guns canvas a konkrétně Gabe Villardy z Los Angeles Kings. Tak to nějaké paralelní karty, a tahle třeba vypadá superově, a to je Adam Henrik na Orange Checkers, vlastně ty jsou do 25 a jsou hobby exkluziv tyhle. Tato karta s tou oranžovou barvou a s tím oranžovým dresem ladí perfektně, je úžasný. A tady už to moc neladí, nicméně karta také krásná, a to jsou letošní Allure, a tohle je limitovaná paralelka Green Quartz do 99 a není Jordan Binnington, jehož ceny šly malinko také dolů, ale tím, že vychytal teďka Minnesota, postoupili dál, tak si myslím, že se to zase vrátí do normálu. A takže Jordan Binnington na krásné limitované paralelce. Pak tu mám dvě super clearcutky ze series, a tohle je Tomáš Hertl. A ten přišel zároveň s Filipem Zadinou, ale to už jsem posunul dál Martinu Urbánkovi. Takže a právě došla trojice Čechů a tohle se mi líbí nejvíce. A to je David Pastrňák ze série Extended v tom All-Star dresu. Tato karta podle mě vypadá úžasně, zní velkou radost. Doufám, že udělá radost někomu z vás, takže super kousek. A nakonec tu mám jednu legendu Los Angeles Kings na velice oblíbených Sign of the Times, nebo spíš ty typy karet jsou oblíbené, tyhle starší ročníky se tolik nevidí, a nicméně podle mě mají svoji hodnotu, a tady právě máme hard podpis a levého křídla a Los Angeles. Luka Robitaila, Luckyho Luka. Krásná karta, myslím si, že taky svým způsobem stále nedoceněný hráč, ale to je tím, vlastně jak ty ceny stoupají, tak na tyhle legendy se teprve postupně přichází, takže jsem rád za tuhle kartu. A poslední hromádka je výběr pouze tří karet, toho, co se nám podařilo v brejcích. Tohle bylo, myslím, tuším, z nějakého mixu tří boxů, kde byly platinumky, Metal Universe a premiéry. A vypadalo to nic moc a závěr byl velice dobrý, takže z premiéru byl Ty Dellandrea, ono trefit vlastně někoho z Dallasu je docela pravděpodobný, protože těch nováčků je tam opravdu hodně. A pak se dokonce povedl update RPAčka vlastně loňských, ale je to sice Joel Esperance, ale podívejte se, ten patch, ten je nádherný, to mám velkou radost, krásně to logo Stars, takže do 249, takže je vlastně update, který je vkládaný do letošních premiérů. No a ještě box předtím byly Metal Universe, kde jsem dokonce vychytali dva hity, bylo PMG Benzna a měl jsem to, že Edmonton a ještě Dallas, a za Dallas se povedl tenhle pán, jestli ji poznáte, a Jason Robertson, rookie Skybox Premium Ruby v podepsané variantě, parádní karta. Tady ta samolepka už trochu více bije do očí, ale i tak je to super kartička. Roký podpis jednoho z nejlepších nováčků toho ročníku 2020-2021. Stále si myslím, že to je jeden, že
ta karta má veliký potenciál, takže tohle taky vystavíme na web. Dáme tak, jak u těch větších, ale nebo lepších karet, dáme za trochu větší cenu, než se prodává, a s tím, že můžete dát nabídku jiné ceny, pokud byste měli o tuto kartu zájem. Takže tak, to jsou nějaké nové karty, které by se měly objevit postupně na webu. A my si dáme soutěž, kdy tento měsíc vlastně soutěžíme již o další hobbybox, a tentokrát Upper Deck Extended 2020-2021 hobby, a ve kterém právě můžete najít nějakou ruký kartu Jasona Robertsona nebo Kaprizova a případně Tima Štycleho a dalších men, těch je tam opravdu hodně. A jak jej získat, stačí komentovat naše videa na YouTube a být odběratelem našeho kanálu, takže nezapomeňte dát odběr a odpovídejte v komentářích na dotazy, na které se ptám. Nejsou to žádné složité otázky, snažím se spíš nějak diskutovat, a pokud se bavíme o hokeji, tak je ta diskuze taková živější. Nicméně dneska si dáme jednoduchou otázku, a to, která z karet, které jsem vám dneska předvedl, se vám líbí nejvíce a proč. To je ode mě vše, já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u dalších videí, čekají nás retaily series, čeká nás 22 minut Gold Break. Hlavně mi přišel ty další sporty z Ameriky a něco do sbírky, takže to bych vám také velice rád představil, plus zkusím ještě něco nového, co se týče videí, abychom náš kanál zase malinko oživili. A tak ho nezapomeňte i doporučit dalším sběratelům a nezapomeňte dát tam odběr. Mějte se fajn, ahoj!